dělal takovou veselou retrospektivu mého paranoidního života s uměním, protože to bylo plné zvláštního nutkání. Z malého dítěte se stalo velké dítě. To máme určitě nějaké obrázky. První školní den. Už to byl i ten druhý školní den. Takže dovolte, abych byl velmi subjektivní, protože je to takový přelet přes kukačtí hnízdo mého života. Já jsem vyrůstal v hodně zvláštním prostředí. Moje rodiče oba byli umělci, takže jsem byl takový předurčený k tomu, abych se umění věnoval, speciálně výtvarnému umění. Otec byl malíř a restaurátor, maminka výtvarnice kostýmů. A já jsem byl obklopený knihama o výtvarném umění, obrazy. Rodiče sbírali lidové umění, takže všude po zdech visely Kristové. A já jsem dřív namaloval svůj první olej, než jsem se naučil číst a psát. V první třídě jsem pak samozřejmě šokoval učitelky při hodinách výtvarné výchovy, jak už tady říkal předřečník, který většinou jsou asi traumatizující. Tohle byl příklad, kdy to bylo traumatizující spíš pro tu moji učitelku, protože namísto robotů, kačerů, Donaldů a Fedů Brvenců jsem maloval ty Kristy, což bylo jistě zvláštní v období docela tuhá normalizace. Místo hraní fotbalu se spolužáky jsem se věnoval sezení doma a stohům kreseb. A moje předurčenost k tomu, abych dělal výtvarné umění, byla jasná a až možná příliš velká. Jak jsme daleko? Asistentka Lucie nepomáhá. Ona vymyslela tu prezentaci, já jsem totiž v sobotu zjistil, že jsem silně nachlazený, tak jsme si říkali, že uděláme také komiks. Takže kde jsme v komiksu? Tady je tatínek zrovna se Zdenkem Štěpánkem. V jehož domě dvoře měl nádherný ateliér, kde se scházelo spousta zajímavých lidí. Rodiče byli obklopení osobnostmi jako Josef Kemr, Miroslav Macháček a mnoho dalších herců. Ten život umělecký v té normalizaci, jak mnozí z vás nevědí, byl zvláštní v tom, že ten tlak jaksi donutil nebo dával možnost vzniknout se skupením lidí, kteří spolu velmi silně měli si co říct a trávili spoustu času už tím, že se mohli vymezovat proti tomu establishmentu. Kde jsme se dostali? Ano. Už jako dítě jsem ve své tvorbě přednostňoval lidskou figuru. Asi ten zájem o lidskou figuru mi zůstal dodnes, protože si myslím, že figura jaksi určuje měřítka věcí, velikosti věcí, možná i velikost vesmíru, možná už od Altamiry víme, že podoba zvířete a člověka je nedílnou součástí výtvarného umění obecně. Už jsme na střední škole. Střední škola logicky byla výtvarná a tam jsem se poprvé zamyslel nad tím, jestli není ta moje cesta příliš jednoduchá. A samozřejmě jsem začal revoltovat, vymezovat se vůči tomu danému k velké radosti a neradosti mých rodičů, protože jsem se seznámil s Kájou Soutkem a ovlivněn komiksem. Jsem se začal věnovat žánrům, který určitě rodičům úplně nekonvenovali. A druhá věc, která na střední škole přišla zákonitě, bylo moje setkání s rockovou hudbou. Ono spousta mých spolužáků na střední škole založilo rockový kapely, ale málo komu to tak přerostlo přes hlavu jako mě. Takže jsem začal hodně chodit na koncerty Plastic People, zajímat se o undergroundovou hudbu. Plně náhodou jsem přeskočil takovou tu fázi, co měla většina lidí v té době, takovou tu Beatlemanie. Rovnou mi spolužák přinesl desku Franka Zappy, takže jsem se prýma nohama vrhnul do té avantgardy. A založil jsem na střední škole
neuvěřitelnou bizarní kapelu, nikdy veřejně nehrající, se svým budoucím souputníkem z Precedence, Janem Zahrou Hedlem, která se měla duševní hrob, což je myslím velmi příznačné pro tu dobu. Moje paranoia se zvyšovala a mezi tím jsem se po mírných problémech dostal na Akademii výtvarných umělců. Proč po problémech? Bylo to díky tomu, že otec nebyl politicky žádoucí, ale to bylo celkem obvyklé v té době. Kde jsme se ocitli? Tady jsme se zahrali, když děláme ten duševní hrob. Moje manželka tam tak vyhrála na krabici odbod místo na bicí. Byla to opravdu krásná, motivovaná kapela. Dokonce byla tak undergroundová, když pouštěli její nahrávky na třetím festivale druhého hudebního obrození, nebo jak to Magor nazval, tak se lidi kvůli nekvalitě té hudby odcházeli na pivo, protože si mysleli, že je pauza. Pojďme, musíme být rychlejší, aby to měl ten rakadový spát. Pak na akademii jsem měl velký štěstí, že jsem se dostal do ateliéru profesora Jana Smetany, který byl také velmi liberální, kde jsme se seznamovali s výtvarným uměním světovým, od Picassa až po Pollocka, ale samozřejmě, jak jsme byli rebelující, tak jsme se v určitý akademii hodně tvrdě vymezovali. Místo na přednášky o dějinách umění jsme utíkli do hospody a setkávali jsme se s lidmi kolem Big Beatu. Nevím, jak jsme daleko. Jsme u hudební kariéry. Ta hudba mě hodně pohodila, na vysoké škole jsem založil skupinu Precedence. Tady začíná ten můj paranoidní poněkud let tím mým životem, protože jsem si vždycky říkal, že se musím najít, že musím dospět a musím se začít věnovat jednomu oboru uměleckému, ale nebylo mi to dopřáno. Až teprve nedávno jsem začal zjišťovat, že už tomu asi nebude jinak a že v podstatě asi typický pro tu moji tvorbu je právě roztříštěnost velká. Tady třeba je píseň, kterou jsem složil pro kapelu Precedence a na který jsem výtvarně spolupracoval s kamarádem Stefanem Melkovem, jehož jméno vám bude jistě známo. Díky tomu, že jsem měl kapelu Precedence, kterou mám do dneška, ať se to spodívám, tak jsem se dostal k zajímavým věcem, jako například, že jsem dostal nabídku známého mema režiséra z Čibora Turby, s kterým jsem měl tu čest ve Francii pobít a dělat tam kompletní hudební složku absolventského představení studentů jeho na škole v Chalon-sur-Marne, což byla škola cirkusových umění. Mnozí její absolventi se rekrutovali ve velké hvězdy francouzského současného cirkusu, který bývá k vidění na Letné. To bylo velký štěstí, pak jsem se s Tiborem Turbou ještě měl příležitost dělat několik divadelních her, například Archu bláznů a podobně. Mezitím nastávala taková určitá zklamání legračního typu, protože člověk je tvorně šitný. Stalo se mi v období akademie, že přišli za mým tatínkem Miloš Forman, který tehdy točil nebo připravoval film Amadeus, jestli by neudělal portrét jeho otce, který je velmi dobře viditelný ve filmu a hraje tam, myslím, velmi důležitou roli. My jsme ten obraz namalovali. Otec, myslím, měl denní směny a já noční. Stalo dodnes.
a udělali jsme ten portrét. Pak jsem šel na premiéru Amadea a v těch kilometrových titulcích jsem nenašel naše jméno, takže mi to bylo velmi líto, ale obraz tam zafungoval skvěle. Neustále se mi rozebíraly ty nůžky mezi tím výtvarným uměním a mezi tou hudbou a nedokázal jsem se ani jednoho zbavit, takže jsem si k tomu připravil ještě literaturu a začal jsem psát. Moje první setkání s literaturou bylo prostřednictvím scénáře. Napsal jsem scénář k hororu Tma z jediného prostého a pragmatického důvodu, protože jsem chtěl k tomu dělat hudbu a nikdo se k tomu neměl, že by natočil horor. Byl jsem poctěn tím, že jsem dostal cenu Havla za ten scénář a připravoval se k realizaci. A pak zase jedno z těch životních zklamání, ta realizace se nekonala. Měl to točit Vladimír Michálek, dokonce v mezinárodním obsazení. Na poslední chvíli se film nerealizoval, realizoval se až po dlouhé době. Máme otázku. Dáme nejdřív Perníkovou věž, protože ten film vznikl dřív ve spolupráci s Milanem Steinlerem. Teď se ukáže, jestli to funguje, protože jsme hluboce pod zemí. Až tak hluboce, že nefunguje. Asistentka Lucie dělá, co může. Perníková věž. V kinech od 29. března. Zprovázka Filmu a Česká televize uvádění. Perníková věž. On je docela nejlepší. Pistol to je novu. Od 29. března. Mně stačí připomenutí. Samozřejmě musím říct, že tím trpěl jsem tak jako scenarista a musí trpět vždycky u vzniku filmu. To je, že se mi ta realizace nelíbila. To je úplně logický, přirozený, protože jsem vystudovaný výtvarník, tak jsem všechno viděl nějak vizuálně a viděl jsem to značně jinak. Potom se mi podobná, než kvůli stejná věc stala, když mistr českého filmu Juraj Herz si vybral můj scénář, ten původní, který se jmenuje Tma, přejmenoval ho na TMA a natočil podle něj horor. Většinou je to tak, že s tím režisérem, když se film natočí, tak dva roky nemluvím, to bylo v případě Milana Steinlera, v případě Juraje Herce jsem si to dovolit nemohl, ale měl jsem takový poznámky, než se film natáčel. Třeba v půl třetí ráno jsem mu psal SMSku, jak to, že jsem nebyl pozván na nějakou schůzku tvůrčí a on mi napsal během vteřiny, protože byl taky nespavej, tak mi napsal nejlepší scénárista je mrtvej scénárista. Tak jsem musel zbudit manželku, aby jsme se tomu spolu zasmáli. Samozřejmě na to setkání s takovým mistrem, jako byl Juraj, rád vzpomínám. Snad kromě toho filmu se, ale to je, myslím, fakt uděl scenáristy. Zase jsem si udělal hudbu. Je vám taky taková zima? Toho nedělám. Aby toho nebylo málo, tak mezi tím Big Beatem a mezi těma desítkama vydaných desek
mělo jich by být samozřejmě z mého dnešního pohledu mnohem méně, tak ale třeba Doba ledová, kterou jsme debutovali, myslím, že stála za to, protože byla velmi intuitivní, nevěděli jsme o tom něco, možná je zajímavá. Hodně lidí do dnes mi říká, že na tom vyrůstal. Takže jsem se dostal k literatuře, začal jsem psát povídky a vyšly nedlouho po sobě dvě knihy. První z nich se jmenuje Stodola, druhá se jmenuje Pana s výhledem. Pak už budeme u návratu docela horečného k výtvarnému umění, protože jak jinak, že ta hudba člověka určitým způsobem musí zklamat, protože je závislý na spoustě lidí kolem a potom se rád vrací k tomu, co může dělat sám, co může ovlivňovat. Na té literatuře zase mě přitahovalo to, že tam byla jaksi nejkratší cesta z toho mozku do té ruky. Když to u toho výtvarného umění se to dělá prostřednictvím, jak říkal náš pan profesor Jan Smetana, takových divných barevných kašiček, který se poměrně nešikovně rozmazávají po tom blátně, takže to, se tam brání jakoby ta technologie. No, nicméně jsem mezi tím se vracel zase k hudbě, aby toho nebylo málo, že mám jednu kapelu, tak jsem se založil ještě druhou, která se jmenuje Lily Marlen. Trefil jsem se přesně do obrazu, když sedím zády, ať jsme to spolu neskoušeli zatím. Hodně zajímavé téma, nebo obsedantní téma, abych byl přesnej, v poslední době v tom výtvarném umění pro mě byli Přichomluvci. Hodně jsem se zabýval tím, který je ten dominantní, jinými slovy, jestli tedy analyzuje ta velká postava tu malou a ovládá ji, nebo jestli tomu je přesně naopak. Bylo to téma, který byl o tom, jak se lidi vzájemně, jak si vzájemně dokážou ubližovat a jak se rádi ovládají vzájemně. Dáme kousek té druhé mojí kapely, která se jmenuje Lele Madlen. Pokud někomu precedens přišel neveselý, tak Lily Marlen jsme se nazvali jakousi podvrácnou tváří precedens, co je ještě temnější. Starší. Více žánrům, nejenom projektům. A nedávno se mě někdo ptal, proč nevytvořit nějaký multižánrový projekt. Tak jsem mu odpověděl, že ho vlastně tvořím, akorát, že ty jednotlivé součásti jsou od sebe oddělené, což je, myslím, úplně typický. Myslím, že už jednak na tom nebudu, než ta roztříštěnost bude věčná. Považuji to za dar i prokletí, jak by řekl asi pan Mank. Umění je pro mě velký dobrodružství. Myslím, že Jiřína Čeracký nebo Ivan Pavlík z 12.15, teď už nevím, řekl báječnou věc. Když se ho ptali, co si myslí o výtvarném umění, říkal kresba, to jsou indiáni. Pro mě opravdu ten život s uměním byl velmi dobrodružný. Musím říct, že jsem si kladl nedávno otázku, jestli bych tu tvořivost v sobě měl, i kdybych neměl publikum. Samozřejmě je to složitá věc, ale trošku se obávám, že kdybych byl posledním člověkem na světě, že bych patrně tvořil. Egon Bondy kdysi říkal, že básně píše ne pro publikum, pro lidi, ale pro anděly. Já jsem ale vděčný za to, že jsou lidi, kteří to umění vnímají, kteří se jim zabývají. Jak jsem slyšel své předřečníky, tak pro něj leco dělají. A to jsou možná ty praví andělé.
Děkuji vám za pozornost. Prakticky dělá, když vlastně je člověk velice na tolika polích, tak viděli jsme, že jste měl určité životní fáze, ale například máte období, kdy se věnujete čistě hudbě, pak se zase věnujete výtvarnému umění. Jak to prakticky je? Není to teda úplně nezvyklá otázka, musím říct. Takže na ní odpovím tak, jako jsem odpověděl asi před 14 dny, kdy jsem měl vernisáž výstavy, kde to máme. Ona už je desátá tento rok. V Poděbradech, děkuji pěkně. V Poděbradech je a stále k vidění do konce roku výstava. Tam se mě ptal pan galerista přesně na to, na co to je, jestli myslím na ten jiný žánr ve chvíli, kdy tvořím. Já jsem říkal, že bych nikdy si nepřál být takzvaně malujícím hudebníkem nebo něčem podobným. Že vždycky, když ten obor dělám, tak ho dělám naplno. Takže tudíž, když mám dneska vernisáž, tak se cítím být zcela malířem. Den předtím, že jsem právě odevzdal novou knížku do nakladatelství, která vyjde v příštím roce. A druhý den, že mám vystoupení s Lily Madeleine a jistě se budu připadat jako hudebník. A v jaké fázi jste momentálně teď? Teď momentálně jsem na Stydlej a pozítří máme zkoušku s kapelou, protože připravujeme nové album Precedence a opravdu minulý týden jsem dokončil vlastně grafickou část připravované knihy pro Albatros, která vyjde 20. února. Takže ta paranoia je nekonečná. Tak moc děkujeme, pan Martin Němec.